Miloslava Vostrá je naším hostem. Dobrý den. Dobrý den. Paní Miloslava Vostrá z komunistické strany, poslankyně mimo jiné a tak dále. Ať toho stihneme co nejvíc. Sledujete kauzu Urválek Válková? Popravdě řečeno, teď už ne, pro mě už je to uzavřená záležitost. Uzavřená jak? Uzavřená tak, že paní Válková rezignovala na to být kandidátkou na ombudsmanku, tudíž pro mě tato záležitost je uzavřena. Je to vůči Válkové křivda, anebo se paní Válková dopustila chyby, že ty věci dávno nevyhodnotila, vyplavalo to takto pozdě, jak to vnímáte? No, já se teda přiznám, že já vnímám hlavně jednu věc. Paní profesorka Válková byla ve funkci ministryně, je ve funkci ve výborech a vlastně nikdo tuto záležitost neřešil. Po celé ty roky nikdo tuto záležitost neřešil. Takže to, že, jak vy jste hezky použil ten výraz, vyplavala teď, tak se můžu ptát, zda to je úmysl, či není, či zda to dali do souvislosti s tím, že vlastně je i vlastně pro vládu předsedkyni. Tak já si myslím tak úplně zcela jistá ten důvod, proč najednou teď. Ano, to mně přijde trošičku, promiňte mi, s křížkem po funusu. Už se to mohlo použít dávno v těch funkcích, které byla. Takže já si myslím, že, a teď budu skoro jak pan premiér, že to je taková účelovka, nevím koho, ani to možná vědět nechci. Paní kolegyně si to sobě vyhodnotila tak, že vlastně rezignovala na tu kandidaturu a tím se to pro mě stalo uzavřenou záležitostí. Co pro vás osobně, paní Vostrá, znamená jméno Urválek? Já se přiznám, že pro mě vlastně víceméně to, co znáte z historie, to, co z médií se připomíná, ale není to zrovna doba, kterou já bych se i vzhledem k svému věku nějak zabývala, kterou bych nějak prožila, a nebo abych sledovala opravdu, co tenhle člověk dělal, připravoval a podobně, tak takhle historicky opravdu se v tom já nepohybuji a nejsem na to ani odborník historicky. A tudíž, když jako se to zaznělo, tato kauza, že tak jsem nejdřív přemýšlela, opravdu musím říct, jsem říkala Urválek, to mi něco říká a pak jsem si teda vzpomněla, v jaké souvislosti mi to říká. Jo. Takže nejsem asi ta, která tu historii tak prožívá kategoricky, protože já jsem spíš člověk, který řeší současnost a pokud možno se dívá do budoucnosti. Ano, ale jak říkám, není to jméno pro mě neznámé, ale historicky. Mm-hmm. Paní Vostrá, vy jste předsedkyní rozpočtového výboru poslanecké sněmovny. Mimochodem, včera jsem někde četl článek, že o penězích by měly rozhodovat ženy. Já s tím samozřejmě souhlasím. To je jasné. Právě si říkám, když jste teď do předsedkyní rozpočtového výboru, vás přece musí, notabene, a teď promiňte jako ženskou, ještě víc nervozňovat minus 28,5 miliardy korun. Tak. Teď tedy hospodaření za loňský rok. Co na to říkáte? No, já si vzpomínám, že co se týká hospodaření loňského roku, tak už v prvních měsících, myslím, že to byl únor, březen, šly ty zprávy, jak ten minus 40 schodek nebude dodržen, protože je tam propad minus 57 a tak dále. Já jsem vždycky říkala, vydržte, jsou to první tři měsíce, uvidíme, jak se to bude vyvíjet. A co tomu říkám? No, on rozpočet domácností, proto se taky říká těm ženám, že ty peníze jim sluší. Myslíte, že to je počkejte, co jste teď řekla? No, samozřejmě, protože my většina vlastně toho rozpočtu v domácnosti, ta přece žena musí víc, co se utratí za tohle, za tohle, za tohle, aby bylo na kroužky, na děti, tak v tomhle máme možná pragmatičtější uvažování. Vy jste řekla větu, že peníze ženám sluší. No to samozřejmě nám taky sluší, teď se podívejte. To je úhel pohledu. Ale chci říci, že no sluší. Nechcete říct, že ne? Nic proti tomu, já neznám nikoho, komu sluší peníze, ale... Jo, tak to, jako to samozřejmě záleží na tom, jak si tenhle ten výraz vyložíte. Ale ne, každá žena zase umí zacházet s penězi. To je pravda, ale abychom nepaušalizovali, protože vždycky se najde nějaká výjimka. No a nesmíme zavádět ty stereotypy, to slyšíme teď z celého světa. To je pravda, ale víte co, já zase jsem ráda, když jsou jistoty, které zůstávají některé. Já vím, ale podívejte, abychom nebyli popotahováni nějakou komisí. Abychom nebyli popotáni, tak budeme pokračovat v našem rozhovoru. Tak řekneme, takže... že peníze sluší stejně ženám, jako mužům. Jako všem pohlavím na celém světě. Jako všem občanům a určitě by všichni jako rádi měli. Všem občanům Evropské unie. Dokonce. A teď už vážně. Co se týká toho schodku, tak samozřejmě státní rozpočet je trošičku složitější v tom, že to není jenom ekonomický dokument, ale je to také politický a hospodářský. To znamená, každá vláda, která připravuje rozpočet, v něm vlastně odráží své politické priority.
Takže jestliže my máme politickou prioritu, na které jsme se shodli s ANO, taky to je ta naše tolerance, například navyšování důchodů, minimální mzdy, tak vlastně něco dorovnáváme, co třeba nebylo dorovnáno za minulých vlád, nebo navyšování platu učitelů. Ano, něco dorovnáváme. Ovšem samozřejmě je to nad rámec toho, co ta ekonomika vlastně dokáže navíc vyprodukovat. Takže se dostáváte do mínusu. Ale otázka je, zda je to správný postup nebo ne. Samozřejmě každý ekonom vám řekne, že v době růstu mít schodkový rozpočet je ekonomicky pomalu nepřípustné. Na druhou stranu, jak říkám, není to jen o ekonomice, ale také o politických prioritách. Naše politická priorita je, pokud možno vyrovnat to, co bylo za minulých vlád přiškrceno, podfinancováno a tak dále. No a to jsou ty peníze navíc. Rozumím tomu a přesto budu daleko přízemnější a vrátím se ještě na začátek. Vy jako žena a dobrá hospodyně, která se stará o chod, byť malé jednotky, nějaké domácnosti předpokládám, vám to přece musí být nepříjemné i s tím vším, co jste tady řekla. Že se něco dobíhá, doskakuje, že se něco... Mně to samozřejmě nepříjemné je, ale na druhou stranu, budu to brát opravdu politicky, tak musím říci, že to doskakování, dobíhání není vinou naší politické strany, není dokonce ani vinou ANO. Takže my vlastně narovnáváme něco, co se stalo v minulosti. A mám-li jakoby si říci, zda chci dorovnat seniorům, zda chci dorovnat učitelům, či zda chci být, promiňte, hrdá na to ekonomicky, že mám vyrovnaný rozpočet, tak já radši preferuji to, abychom trošičku vyrovnali ty nedostatky a ty křivdy z minulých období právě pro lidi. Takže tohle s tímhle se mé svědomí opravdu srovná dobře. Tomu rozumím. Přesto si říkám, co na to říkají ti občané. Voliči, ať jsou voliči kohokoliv. Levice, já tomu rozumím. Já vám jestli mohu by raději nebyli chvilku ještě chudobní, promiňte ten výraz, ano, ano. Třeba seniori, učitelé, zdravotní sestry a přesto jsme žili v zemi, která nemá dluh. No, já si myslím, že pokud se já bavím s občany, tak nebudu zastírat, že převážná většina je toho názoru ano, přidejte nám, vyrovnejte nám to a ať není dluh. Takže tohle také nefunguje. To je potřeba si říct první fázi toto. A jinak já si myslím, že bohužel v minulých letech se, promiňte mi ten výraz v úzovkách, vyhodilo, prošustrovalo špatnými rozhodnutími daleko více finančních prostředků. Daleko více finančních prostředků a jako by nikomu nechyběly. Já když si vzpomenu na schodky, které byly také v době růstu, minus 70 miliard, minus 60 miliard, a přesto vlastně ty seniori, když už jsem je měla v ústech, nebo ty doktoři a různé jiné skupiny obyvatel, to vlastně na svých příjmech vůbec nepocítili a ty schodky tam byly také. Jo, takže z tohohle pohledu si myslím, že je dobré ty podmínky vyrovnávat, narovnávat lidem a ne jenom se holedbat ekonomickými čísly, protože ten život je podle mě daleko barevnější. Souhlasím. A letošní rok, tedy rok 2020 a jeho rozpočet, já jsem se díval na internet a našel jsem několik variant. Co je pro vás v této chvíli přijatelné a co už je za hranicí? Pozor, jsme zase o rok dál. Já tomu rozumím. Tedy bychom mohli čekat, že to 2020 bude... mluvíme o schváleném rozpočtu. Ano, o schváleném. Který je schválený rozpočet se schodkem minus 40 miliard. Já vím, ale potom bude nějaká realita? Potom bude nějaká realita. Já jsem přesvědčená, že ten schodek nebude překročen. Že nebude. Nebude překročen, tak jako jsem byla přesvědčena v roce 2019, by všichni říkali, že to k tomu inklinuje. A ten kámen úrazu u toho rozpočtu ještě je, že v podstatě jak dopadne, se dovíte až v průběhu měsíce prosince, protože ho hodně ovlivňují finanční prostředky z Evropské unie a z fondu, které úplně přesně naplánovat nejde. Vždycky záleží, jestli ten rozpočet děláte v době, kdy končí programovací období, kdy začíná, kdy dochází k vyrovnání některých projektů a podobně. Ano, tak to hodně ovlivňuje samozřejmě závěr toho každého roku. Takže to, že vlastně ještě začátkem prosince například rozpočet 2019 byl více schodkový než těch 40, pak teda došly peníze, takže z toho bylo těch minus 28, tak bohužel to je položka, která se těžko odhaduje ty peníze z Evropské unie, jaké vyšší přijdou. Takže to většinou dělá ty rozdíly proti schválenému rozpočtu. Jinak já jsem přesvědčena, že pořád je pro nás přijatelnější, když ten rozpočet byť dopadne jinak, než je schválen,
ale je to lepší. Asi by mě hodně, hodně zlobilo, kdyby to bylo více, protože já říkám, my vládu tolerujeme za určitých podmínek a pokud tu vládu toleruji, tak bych byla ráda, aby to, co je schváleno, to, co je domluveno, také platilo.